proč to je a co je vzplát. Co je to výheň a co je to vzplát? Co je to sekaná a proč tak zvláštně voní? Co je deodorant a proč si ho dáváš sem? Co je to internet a jak mě může slyšet? Dobrá otázka. Co je to spánek a proč ho potřebuju? Buď zvědavá jako Ariel. Prožij svůj příběh a sni dál, princezno.